Jo, ten otec se jmenoval Davud, jsem si na to vzpomněl, a to děcko, který jste potom vlastně zachraňovali, potom co ten Davud se proměnil v toho zombáka a strašil tam, takže jste mu rozmrdli hlavu a toho kluka jste zachránili, tak já myslel, že ten kluk byl jediný, kdo má tadyhle ten meč, protože předtím měl nějaký jenom něco, měl něco jinačího prostě v rukou, jestli měl nějaký dřevěný meč, a pak když jste ho našli v těch stokách, tak měl ten Linkův meč, ale vypadá to, že ono to potom, myslím, i v té školce, co tam byla, tak to mělo víc těch dětí, takže to není jakoby, není to unikátní, a tady vidíte, že to má zase další, takže tak, ale prostě mi to přišlo to, přišlo mi to zajímavý, že ty děcka, který mě tam nalákali do toho skladu, kde byl ten jejich big guy, tak tam taky měli ten Linkův meč, což mi připomíná, že dneska nebo včera, záleží, jo, včera, pokud se na to video díváte v datum vydání, tak Legend of Zelda celkově, ta série, slavila 30 let svojí existence. Moment, tohle je ono? Tohle je ten samej klobouk, který byl v té školce, jak tam byl ten děda, který se staral o ty děti, a pak vlastně jste šli do toho sklepa zabít tu jeho manželku, protože to se proměnila. Ha! Tolik referencí, takhle to má zmáknutý. No dobře, tak jo, tohle to byla příjemná tady zajíždka. Máme tady dva dopisy, pak tu máme jedno hnízdo, který vyloženě si říká o vykosení, jo, to je až tady, tak to bychom mohli udělat, to je blízko, tam bychom mohli dojet, no kurva, to není úplně blízko, do piče! Tady totiž na jihu není moc těch, není moc safe houseů, jakoby, který tady na severu, máte tu Jassirovu farmu, máte tady Resta Quartermastera, no a to je, a pak tady na jihu toho jakoby moc není, kde si můžete nechat auto, nebo si zavolat auto a takhle, takže pak musíte vždycky jet celou tu cestu na ten zasranej jih. No dobře, moment, můžu si tady odsuť? Jo, můžu si tady zavolat auto, to je kurva dobře, protože to je možná jeden důvod, to je možná jediný důvod, proč jsem sem šel. No offense, tak jo, paráda, výborně. Tak, Bugina je zpátky, díky chlapi, teda dobře, díky, díky, no vidíte, tak jak jsme na tom, myslím, že jsem tady to docela dost projel, jo, trošku to natankujeme, Tolga a Fatin mi sice vzali spoustu paliva, protože to jsou kreténi, ale nakonec jim to posloužilo, tak máme nějaký nový paint joby, mám tady bobbleheadu Jassira, ale necháme si Resta samozřejmě, pak tady je Skullmaze a Bullets, ale ještě tady bylo něco. V těch paint jobech mám, myslím, nějaký nový. S5, tu jsem měl. Tuhle jsme teď sebrali. Ty pičo, to vypadá docela dobře. Kurva! To má takový 80-kový feel trošku. Me likes. Tak jedem. Budeme asi zničit to hnízdo. Co zase chceš, Pindíro, vole? Zasraný kurtizány, šlapky na E5. Tak, moment, kde ono to je? To je jasný, tímhle směrem 700 metrů, tak to vezmeme na přímáka, budeme srát na nějaký cesty, přece jenom máme offroad vylepšení. No počkej, tady to přejedem pod mostem, jasný, a ne, ne, ne! Špekouni. Když jste v základních, když jste nebyli ready a nebyli jste absolutně vyupgradený, tak vás ty kurvy vždycky rozmrtli na jednu ránu, tady naštěstí, jak jste v tom opancerovaném autě, tak vám to dá fakt hodně málo poškození v porovnání s tím, když jste venku. Mimo to auto, ale i tak máte takovej, pokud jste hráli tu základní hru, tak už máte takovej tu piči. No rozhodně ne smysl pro řízení, ale máte takovej automatický, takovou automatickou reakci, která se vždycky nakopne, když tu čupku vidíte. Wow, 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 zase velký frajer, no je, je. Do prdele! Myslím, že tam mám revolver, špatná zbraň, špatná volba. Počkej, kudo. Dobrý, to je tahle, kde je žabák? To by šlo, chlapi. Ale že je to vždycky tohleto kombo toho velkého zmrda. Oheleme se. Sekera, která je oranžová. Jsou tady samozřejmě šance, že to bude stát za hovno, i když to je oranžový, ale mohla by být. Ne, stojí to za hovno. 1100 poškození na takhle těžký dvouhlavňový, teda dvouhlavňový, dvouruční věci. Je docela slabý poškození na té úrovni, na který já jsem, takže ne, to neberem. Čekat, tady to neprojedu. Mně se do toho hnízda vážně nechce jít ve dne. Protože za prvý je to docela sebevražda a za druhý moje šance na to, aby to nebyla sebevražda, jsou, že bych měl spoustu nábojů do brokovnice, což teďko zrovna moc nemám, kvůli tomu, že jsem si je všechny vymrdal. Počkat, možná, že tady... Víte, prdele, co to je? Tady je nějaký zájem o tohle místo. Počkat, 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 hoši, vteřinku, a teď třeba jenom... To kolečko nefunguje, o, dobrý. Na poslední zasranou chvíli. To je pěkná plantáž.
Hodně pěkná plantáž, tedy takhle přímo s přístupem, no, dobře, ne úplně s přístupem k moři nebo k pláži, ale je to těsný. To je blbý do hajzlu, já třebuju munici, jestli tam mám jít ve dne, protože já tam dostanu tak strašně přes držku, co je tohle? Starý strašidelný barák, Moment, ne, tam je ta díra, To bylo těsný, ty malá děrovatá píčo, dobré. Tak, počkat, hele, ale teď to vypadá, že by z toho šel udělat safe house. To je jedno. Fabulous crowbar. Samozřejmě. Tak moment, já se tam musím podívat, že to vypadá hodně zajímavě. To kolečko mě fakt sere, ono občas... Clear the area, turn the power on and secure the entrance. Vážně? Ukaž. No tady to ale není nikde označený, tam nahoře jsou pojistky, to by šlo. Nevím, kterou bránu mám zavřít, nebo jestli to je až tady. To tady musím prozkoumat, že tohle vypadá divně. Vypadá, kdyby tu měl být nějaká, kdyby tu měla být nějaká vedlejší mise nebo hlavní úkol. Takže uvidíme, možná sem potom půjdeme v té dějové lince nebo v nějakém ještě vedlejšáku. Takže takhle tyhle barák na samotce, to by tady nenechali jen tak. Tohle musí mít nějaký význam. Je to jasný! No ale nejde to vůbec otevřít nebo tak něco, takže sem asi se dostanete jenom v rámci nějakého úkolu se to odemkne či co. Tohle je divný. Já sem zatím nepůjdu. Uvidíme, co se, jestli nás to sem zavede nějaký úkol nebo ne. A když tak bych se sem potom ještě vrátil někde později, když by se ukázalo, že sem nic takového nevede. To je jedno. A mě zajímá spíš ta safe zóna. Já potřebuji ale safe zónu, kde bude někdo, kdo ode mě koupí ty sračky. Nebo takhle, spíš mi prodá sračky. Já třebuji ty broky zasraný. To je jedno. Tady mi to sice hodilo, že by to tu šlo pancéřovat. Jakož to, jakož safe zónu, ale nikde tady není nic, co bych s tím mohl udělat. To je jedno, seru na to, nevím. Buď je to bugnutý, nebo s tím něco je. Já jdu udělat úplnou sebevražednou sračku. A to samozřejmě znamená, že jdu do té jeskyně ve dne. To bude spousta zábavy. Ono to je přímo takhle, OK. Jo, tady se jdeme na pláž, jasný, to je skvělý nápad, to jsme přímo tady. Tam je podvodní vstup. Do prdele, to je cool. Vidíte to, vy čupky nenasytný? Neumíte plavat, určitě že ne. Ha ha! To je ono. Oboj živelníci to mají vyhraný. Tak se na to podíváme. Co pak to tady máme? Ulala. Vypadá hezky. Jenom jestli mi na to vystačí dech. No pravděpodobně určitě jo, protože po tom, co předváděl Crane minule s tím hloubkovým potápěním, pro to zasraný děcko, co tam bylo až na konci té jeskyně podvodní, tak myslím si, že to nebude problém. Jo, heavy volatile activity, což se dá volně přeložit jako seš v kundě, vážně. Tohle není dobrý, hlavně jestli tam budou ty černý parchanti. Já na jednu stranu nevím, možná budeme mít kliku a možná, no ne, nebudeme mít kliku, já nebudu mít kliku. A počkat, ty vole, moc úzký, what the fuck? To normálně neříkám, vážně ne, ale teďko jsem je tam nechtěl. Kurva, fix dark area, no shit. Moment, ty vole, já už bych se ale vážně potřeboval někde vynořit. No vydá. Jako na zavolanou. Tak. Musíme opatrně. Dobrý je, že tady nemáme časový limit. Protože tady není žádný časový limit teďko do rozbřesku, protože už je dávno po rozbřesku. Takže buď jich tady bude fakt kurevsky hodně a chcípnu tady jak malá šuba. A nebo to půjde vykosit. Uvidíme. Hezky potichu. A ježíš, do hajzlu, fuj. Moment, je mrtvej. No, teď už určitě jo. Tak, to je tohle. O ježíš, tebe, o, na té minimapě to vypadá hezky. Hnedka tady za rohem. Tak, v klidu. Hezky v klidu. Jsme tady v hnízdě, kde je těch zmrdů fakt, o do piče, a jsme v hajzlu, a je to v prdeli, moment, hele, když si tady budu držet, tuhle pozičku, tak budu v klidu, já tady umlátím všechny, oni by tady neměli mít neomezený spawn, jako v noci, takže bych mohl mít tohleto jako svoji výhodu, tak pojďte vy zmrdi, do prdele, ještě tady nejsou nikde ty černý čupky. To je moje výhoda teďko, dobrý, pár jsem jich zabil, asi tak tři, jde slušný počet na to, že používám jenom pal do piče pálku. Já jsem vždycky věděl, že má takový plný potenciál, díky kluci, a kurva.
No tak! Kurva, já jsem je vážně všechny zabil jenom pálkou. Já totiž tu brokovnici si teďko nechávám jako poslední možnost. Protože já vím, že ta brokovnice je potom rozmrdá na jednu vlastně, na jeden krásný headshot a tyhle ty čupky, i ty černý, padají většinou dolů. Ale já si to potřebuju nechat, protože do ní nemám zase tolik munice, kdyby se to zvrtlo. No, mám 8 nábojů, 8 broků a k tomu další 16 v zásobě. Tak, hezky v klidu. Pálka tohle to vyřeší. Tak, to by šlo. Počkej, ho netrefil. Co to kurva bylo? Teď jsem nepochopil. No, to je jedno. To by bylo. Zatím dobrý. Jsme zničený dva tyhle z ty hnusný cucáky. A tady je další. Ale zároveň je tam i tadyhle ta čupka. Ale nejsou tady ty černý. To je dobrý. Dokud tady nejsou černý, tak to je v pohodě. Tak to není ruinovačka zábavy. A je. To není dobrý. Tak a teďko jsem v prdeli, protože tady nemám kam bych si vylezl a odkud bych je mohl kosit. Ale můžu skočit do vody. Oni by neměli v té vodě, jo? Je tam jeden nějaký. Ne, dobrý, všichni jsou v klidu. Žádnej černý. Oni se totiž utopí, ty čuráci vymrdaný. Koukejte na to. Ukažme si na něj. Tak. Co ty tady? Ježiš, já jsem říkal, že nebudu plejtovat ty broky, to jsem ale kokot. Počkej, ono to je hotový? Tak to je dobrý, jako... O! Ty vole! Protože jsme nasrali maminku. Hehehe. Ale on nasral moju. Tak. Pojď ty, děvko. No dělej, ukaž se. Trošku špatnej. A! Čurák! No, vida. Dobrý. Když máte brokovnici na své straně, tak jste v pohodě. Tak, dá se ho tudyma utíct, nebo musím tou samou cestou? Nechte mě hádat, tou samou, že jo? Ne, pičovina, to někde musí být. No tak asi ne, já nevím. Ukazuje nám to tamhle, takže myslím, že odsud bude asi jenom jedna jediná cesta. Nejjednodušší bude, hele, tohle vypadá... Ne, tohle je jináčí cesta, než jakou jsme přišli. Paráda, nice! Tak, kurva, fix! Hezký, moc hezký. To by šlo? Tak jo, to máme další vedlejší úkol splněný, což znamená, že teď jenom musíme dovíst ty... herbs. Marihuana na předpis, Jasire. Vypadáš na to, ty starý pardále. Počkat, nevyskočil bych tady někam nahoru? Asi ne, co? Moment, ono by to šlo vylíst, když to vypadá, že... A ona je tady netka pláž, no tak ty vole, to není co řešit. Až na to, že to je pláž, na který není moje auto. To je něco, co docela stojí za vyřešení. Prdele. To jsem si trošku naběh, já nevím, kudy má se tady vyškrábu teďko nahoru, tyhle skály nejsou úplně user friendly, co se týče lezení na ně. No, tak si trošku zaběháme. Takže máme tady, to musíme odevzdat trošku kytiček Jasirovi, není problém. Pak musíme najít ještě teda zásilku mimo tu, která se teda dostala, havarovala někde mimo tu, do prdele. Já jsem kokot, nebo mi vypadlo jméno pro post office? Ty vole, moje znalost češtiny začínají seriózně do sraček. Normálně na poštu. No prostě ta co odjela z pošty a havarovala někde mimo poštu, to je celý. A proč mi to trvalo tak dlouho, než jsem na to přišel, nikdo neví. Jsem už začínám být degenerovaný, tohle s váma videohry udělaj. Televize Nova 2016, tak. A pak potřebujeme doručit dva dopisy, které už máme dvou lidem, takže tam potom bude nějaký vtipný rozhovor s nima. Very easy, my friend. No a pak už je jenom teda hlavní mise, kde, jo, musíme najít teda tento sérum a tohle. A někdo v komentářích říkal, že prej ty lahvičky a to sérum celkově, že to je poslední hlavní úkol celého following. Což mi přijde jako kokotina, že by to bylo takhle krátký. Ale hej, může to být pravda, já vážně nevím. Takže já jenom říkám to, co jsem tam četl, což může být jako ve spoustě případů, to je absolutní bullshit nebo troll, ale uvidíme. Podle mě by to ještě chtělo, aby se to trošku vyvinulo, ta hlavní mise, takže tak. No, opravím pál do piče pálku. O, sebralo mi to opravnej žeton. Kurva, nás bude muset opustit pál do piče pálka. Ale ne, dobrý, ještě má furt dvě opravy a teďko je zdravá, takže v klidu. A když tak seženu nějakou jinčí, ideálně, která bude mít stejný přestřik barevný. Ha, tak jdeme. Tak jo, myslím, že bude nejlepší doručit ty kytky. Budeme, já jsem sem vůbec, jasně. Myslím, že bude nejlepší doručit ty kytky. A pak ten dopis a ještě najít ten jeden. A já to tady střihnu.